Jako první bych si přál kytici opravdových fialek. Jestli všechny ty mé úkoly neplnila Maruška. Mizíme. Jak se jmenuješ? Všichni mi říkají Smolař. Ti dovolil tát se s tímhle usmrkancem. Buď moje. Všecko prohraješ. Vsaď haničku. Zlaďák! Někdo mu napovídal, že když si ji vezme, získá poklad, jenomže on chce jenom ten poklad. Pro vás nebylo slušné, co jste udělala. Jakube!